People understand the time we live in. Podle mě lidé vůbec nerozumí tomu, jaká je doba, ve které žijeme. And the worst are the so-called Christians. Nejhorší je to, co v tom, že jsou to takzvaní křesťané. This is not the time you stay home. Tohle není doba, kdy máš sedět doma. And no matter how you are prophetess and prophet. A mě úplně fuk, jestli se nazýváš prorokem nebo prorokyní. And how you pray until you fall from your bed. A jak se modlíš doma, až tak, že se svalíš z postele. That is nonsense. To je nesmysl. God said, "He said what?" Bůh řekl jasně. Call a solemn assembly. Svolejte shromáždění. Shromáždíte the house of the Lord your God and cry to the Lord. Shromáždíte stařešiny i všechny obyvatelé země do domu Hospodina svého Boha a pojďte volat k Hospodinu. And I want to tell you this. This is how God operates. Takhle Bůh funguje. God can protect with precision. Bůh precizně může ochraňovat. One person. Jedince, jednoho, druhýho, třetího a zbytek nechá být, půjdou ke dnu. You say why? Ptáš se Because proč? When I called, protože když jsem volal, nikdo mě nevyslechl. It shocks me how most of the church in the world is reacting. Mě šokuje, jak reaguje většina církve na světě. Mostly again in the western. Zase musím říct na západní části světa. Some few try, you know, here a little. Jsou místa, kde se lidé snaží. Some in America, you know. Trochu v Americe. Trying, but not really as we supposed to. Ale není to tak, jak bychom měli všichni postupovat. And do you know who we have to blame after all this? A víte, koho z toho musíme obvinit potom všem? You know how who have to blame? Víte, kdo, čí to bude vina? Whatever happens to us. Ať se děje, co se děje nám všem. We have to blame ourselves. Můžeme svádět vinu pouze na sebe. And this is not an easy time. Tohle není snadná this is doba. Not a common time. Tohle není doba this jednoduchá. Is not an ordinary time. Není to obyčejný čas. And this is not a time you can just shrug off. Není to čas, který si můžeš dovolit jen tak jako odstrčit do kouta, mávnout nad tím rukou a říct, a to pomine. The Lord is calling us to prayer. Pán nás povolává k modlitbám. And to fasting. A k půstům. And if we don't pray. Když se modlit nebudeme, nothing will happen. Nic dobrého se dít nebude. That is how it works. Tak to prostě funguje. If you really love your family at this time. Pokud milujete svou rodinu v téhle době. You don't come to church to pray. A nechodíte do církve se modlit. You don't join in fasting and pray. Nepřipojíte se k církvi v půstech, modlitbách. I don't want to sing with my mother, but that's quiet. Nechci řešit vlastními ústy, takže budu nad vámi mlčet. I don't want to be you. Nechtěl bych být vámi. No matter who you are. Ať jste, kdo jste. This is the time. Tohle je doba, kdy máme slyšet nářek svatého ducha. Scházet se a modlit se. You have to have a very serious reason. Ano, možná máš vážný důvod. You have to have. Ale musíš ho mít opravdu vážný. Very, very serious vážný, reason. Vážný důvod. Not to hear the call of prayer. Proč nevyslyšet volání k modlitbě? I wish I stopped saying this. Já bych to chtěl přestat říkat. Because the things I said doesn't change anybody. Protože ať to říkám nebo neříkám, nikoho to nemění. It has not helped in 27 years. Nikomu to za 27 let nepomohlo. The few that have remained faithful, remain faithful. Těch pár, kteří jsou věrní, zůstávají věrní dál. But I have to keep saying them. Ale říkat to musím. Because God said I must. Protože Bůh mi to nařizuje. And he said I have to blow the trumpet. Říká mi, že musím troubit na troubu. And I better blow it. Takže budu troubit na troubu. So that will be. Rozumíš? No matter how you pray alone at home. Bez ohledu na to, jak moc se modlíš doma. When God calls us for prayer, když nás Bůh povolává k modlení, musíme to brát vážně. If you don't, když ne, whatever happens to you tak pak ať se ti stane cokoliv, you blame yourself for it. Obviňovat můžeš jen sám sebe. Musíte se ujistit, že rozumíte tomu, jaká je doba, ve které žijeme. Kapitola 2. Chapter 2, so in verse 1, it says, blow the trumpet in Zion, and sound an alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord cometh, it is near at hand. Ať na Sionu troubí polnice, na mé svaté hoře poplach vyhlaste. Všichni obyvatelé země, ať se třesou, neboť přichází Hospodinův den. A day of darkness and of gloom, a day of clouds and of thick darkness, and as the morning spread upon the mountains, great people and are strong, and they had not been ever the like, nor shall be any more after it, even the years of many generations.
Ano, blíží se temný a chmurný den, den zahalený soumrakem. Jako se úsvit rozlévá po horách, blíží se veliká a mocná armáda, jaká odpradávna nikdy nebyla a navěky už nebude žádná podobná. And verse 12. Therefore also now, said the Lord, turn you even to me with all your heart and with fasting and with weeping and with mourning. A proto ještě teď, pravý Hospodin, vraťte se ke mně celým svým srdcem, s postem, pláčem, truchlením. And rend your heart and not your garments, and turn unto the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repenteth him of the evil. Roztrhněte svá srdce a ne pláště své, k Hospodinu svému Bohu vraťte se. Je přece milostivý a soucitný, nesmírně trpělivý, velmi laskavý, který od zla upouští. Verse 14, verse 15, please. Blow the trumpet in Zion, signify a fast, call a solemn assembly. 15, ať na Sionu troubí polnice, vyhlaste půst, všechny svolejte. Verse 16, is that right? Gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the children and those that suck the breast, let the bridegroom go forth of his chamber and the bride out of his closet. Shromážděte lid, posvěťte shromáždění, sezvěte starce, shromážděte děti i malé kojence. Ženich ať vyjde z ložnice a nevěsta ze svého pokoje. That includes those who just got married. To se týká i těch, kteří se právě oženili. Is that right? Je to tak? Does it include them here? Nebo ne? Yeah. Ano, nebo ne? Právně. Ženich a nevěsta. Look what it says, verse 16. Gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the what? The children, and those that suck the breast. Let the bridegroom go forth of his chamber, and the bride out of her closet. Shromážděte lid, posvěťte shromáždění, sezvěte starce, shromážděte děti i malé kojence, ženich ať vyjde ze své ložnice a nevěsta ze svého pokoje. Those of you that just got married and think you have a long holiday. Vy, co si myslíte, že jste uzavřeli sňatek, vdali jste se, oženili jste se a vyhlásili jste nekonečnou dovolenou. I have arrived. Konečně jsem dospěla k cíli. Poor thing. Chudáku malá. You married in 2020. Sorry. Leave me alone, please. So, listen, you married in a strange time. Jinými slovy, sňatek jste uzavřeli v divný době. Divný době. Ten, kdo se vdal či oženil v roce 2020, se oženil v divný době. Rozumíte mi? To je divná doba. And I'm warning you. Já vás varuju. And I'm warning you. Já vás varuju. I am warning. Já vás varuju. Because that nothing that happened to you will stop me from sleeping well in the night. Protože ať se vám pak stane cokoliv, já kvůli tomu nepřestanu v noci dobře spát. He said, children. On říká, svolejte děti. And everybody. Svolejte prostě všechny. Everybody. Všechny. And that is God calling us. To nás povolává Bůh. In such a strange time. V takové divné době. There are silly Christians. Křesťané, někteří jsou hloupí. Who think? A myslí si, time to pursue pleasure. Že teď je čas honit se za zálibami. And just sentiment. Honit se za sentimentálními and fireflies. Sny a světluškami. Keep doing that. Tak fajn, hoň se dál. But this is the call. Tohle je ale volání. This is the cry of the spirit. Pláč ducha. And God is warning us. Bůh nás varuje. We shouldn't be deceived with the world. Neměli bychom se nechat oklamat spolu se světem. If you love your family, jestli milujete svou rodinu, love your children, jestli milujete svoje děti, manželku, it's time to come to the house of God. Je čas chodit do Božího domu. And weep. Je čas and cry, plakat, and kvílet, plead before God, prosit Boha, and seek his face, hledat jeho tvář, and cry to him, volat k němu v slzách, ať nás ušetří. Oh, pastor, nám modlí. Oh, jo, pastor, on se za nás modlí, to je fajn. Yeah. All right. Hope so. Doufám, no. I'm sorry for you. Je mi tě líto. Říkám ti, ber to vážně. I don't know how best to put it. Nevím, jak vám to nejlíp vysvětlit. Read again verse 16. Ještě jednou verš 16. Shromážděte lid, posvěťte shromáždění, sezvěte starce, shromážděte děti i malé kojence, ženich ať vyjde z ložnice a nevěsta ze svého pokoje. If you married in the wartime, pokud se oženíte v době války, you don't,
Tak nebudeš mít líbánky ve stejném stylu jako někdo, kdo se ožení v době míru. Amen. Haleluja. That's how it is. Tak to je. Don't go spend those silly time. Zbytečně trávíš čas hloupostma. At last. Nedělej to. Just like the rich fool. Konečně, jako to podobenství o hloupém bohatém muži. Who had a very great harvest. Který sklidil obří sklizeň. Brambory je takové hory. Říkal, ty já mám brambory, to jsou kopce brambor. What do you call it again? Wheat and rice. Já mám pšenice. Já mám tolik rejže. No co já s tím vůbec budu dělat? To je sklizeň. I know what I'm gonna do. Já vím, co udělám. I'm gonna tear down my old barn. Rozbořím staré sípky. A postavím si velký sípky a ještě stodoly. And I will just relax. A pak budu mít klídek. And some of you silly women. Některý z vás, hloupí ženský. Silly. Hloupí ženský. Get married, get a husband, get this, or whatever. Vdáte, že jo, máte konečně toho mužskýho. And I'm not saying that to everybody, you know. Neříkám to vám všem. But if you think I'm saying to everybody, that's your business. Pokud si myslíte, že to říkám vám všem, je to vaše věc. Those of you who are single, go to church and fast. Vy, co jste svobodný, tak ty, ať si chodí do církve, ať se postěj, holky. To je tvůj čas. Jo, teď je váš čas se postit. Modlit. Those of you have no job. Vy co nemáte práci, tak choďte, choďte, vy máte čas. Mám práce. Ale já mám práci. Mám muž. Já mám muže. Mám místo bydlení. A navíc mám byt. I wish I'll call you stupid. Já bych ti tak rád chtěl říct, ty blbko. Why are we silly? Proč jsme tak hloupí? Can't we see what's going in the world? To nevidíme, co se děje ve světě. Teď my jsme se modlili k Bohu, volali jsme, prosili, pane, sundej nám ty roušky. So we can come together, aby jsme se mohli scházet a modlit se za náš národ a volat v pláči za svý město a prosit Boha. And that's all the problem when you are among ten stupid, what do you call it? Panen. Yeah, I mean, no, many mix for sure, 10. Five foolish and five wise. Jasný, jo, když máš těch 10 panen, vždycky tam budeš mít takovej ten poměr 5-5. If your dream of in life is just to get married. Pokud máš opravdu jenom jediný sen v životě, a to je vdát se. Get práce. Nebo si najít práci. Mám místo bydlení. A byt. That's your vision in life. Jestli tohle je tvá životní vize. Jestli tohle to je to. Ono, jestli tohle je tvůj cíl. You're sick. Tak jsi nemocnej. The Lord is calling his children. Pán povolává svoje děti. At this time. Právě v téhle době. It's a very sober time. Je to střízlivá doba. We are in war. Jsme ve válce. Strong big war. Je to velká, zuřivá válka. On earth. Která na zemi probíhá. Je to zvláštní, divný období v duchovních věcech. We don't have to be afraid. Nemáme se bát a nemůžeme. But we are called to be sober. Přesto nás Pán povolává, abychom byli střízliví. And humble. Pokorní. And run to God's house. A utíkali do Božího domu. And plead and pray. Tam se modlili, tam prosili. Do you understand what I'm saying? Rozumíš mi? It is a strange time. Tohle je divná doba. And don't let your mind deceive you. Nedovol svý hlavě tě podvést. Nedovol zprávám a politikům tě podvést. They will not tell you that they know. Oni ti neřeknou všechno, co vědí. I hope you hear this in your spirit. Doufám, že tohle slyšíš ve svým duchu. It's not time to fear or panic. Není čas se bát nebo panikařit, to ne. Je čas utíkat k Bohu. And cry to God. A volat k němu. With all our heart. Modlit se celým srdcem. And I'm so touched when I hear that the Bible says, yeah, even the bridegroom should get out of his chamber. Mě se velmi dotýká, když tady čtu, že ženich má vyjít ze svého pokoje. And the bride out of her closet. Nevěsta ze svého pokoje. And cry to the Lord and pray. I oni mají volat k Pánu a modlit se. I oni mají prosit for the Boha za svůj národ and for the people. A svůj lid. Brother, I want you to pray for yourself. Chci, abych se modlil sám za sebe. And I don't want to be woken up by tragedy. Protože nechci, aby tě probrala až nějaká tragédie.
Or by some strange thing. Nebo divný věci. Then because of that I wake up and start praying. Jo, já nechci prostě, aby mě něco probudilo, něco cizího, divného, bolestivého a já pak se teda začal rychle modlit. The Lord Jesus said. Pán Ježíš řekl. Pray so you will not fall into temptation. Modlete se, abyste nepadli do pokušení. That means if you don't pray, to znamená, když se nebudeš modlit, you will fall into it. Padneš do toho pokušení. And if you didn't pray before the thing comes, když se nebudeš modlit před tím, než ta věc přijde, if it comes, tak ta věc you přijde may not survive a ty ji možná nepřežiješ. That's one of the issues there. To je právě to. If you don't, if you're not prepared, když nebudeš připravený. And I wouldn't blame some people now. Já některý lidi jako vinit nechci. But it is not easy to develop faith overnight. Protože fakt není snadný, aby tvoje víra se vybudovala přes noc. Říkám vám to celý roky. To nejde jen tak, prostě mírnings, týdings, prostě udělat modlitevní život přes noc. Některý lidi zahynou. A stejně se modlit nebudou. Protože když jim bylo dobře, tak se stejně nemodlili, tak co? Oni to neumějí. Oni to neumějí nastartovat, oni se k tomu neumí přimět. They didn't do it. Oni to nikdy nedělali, oni se to nikdy nenaučili, so oni v tom nijak nerostli. Takže to přijde a oni jsou jak opařený. Just like a bewitched thing. Jak nějaká oko očarovaná myš. And then they just carried away by the wind. Jo? A vítr je odfoukne. Yeah. And they don't end up, and they're just gone. A oni prostě odejdou, skončí. Yeah. But if you've been praying some, pokud si ale někdo, kdo se tak nějak modlí, something pressure increases, tak když přijde tlak, that will actually push you to pray more. Tak tě to spíš natlačí do toho modlit se teda víc. But if all this time, ale jestli si časy dobrý strávil tím, že je to fajn, je mi tě líto. This time will eat you up. Protože tohleto tě sežere zaživa. The fear, strach, and the lies, lži, and the demonic activities démonické on earth. Aktivity na zemi. If you're not positioned, pokud nebudeš správně you'll be carried away. Postavený, tak tě to odnese. And I encourage all of you who have been praying, doing some. A povzbuzuju každýho z vás, kdo se tak nějak modlíte. Don't look at your husband. Prostě nedívej se na to, co dělá tvůj muž. Or that woman, or that man. Nebo tamhle ten, tamhle ta. If you do it, it will discourage you. Jinak tě to odradí. It's like somebody playing foolish game in the midst of war. Je to stejný, jako když někdo dělá blbosti uprostřed zuřivého boje. Seeking for pleasure. Jo, hledá zábavu. In the midst of war. Na frontě. It is beautiful. To je hrozné. That's the extremity of blindness. To je extrémní slepota. So you have to encourage yourself. Musíte se povzbuzovat v Pánu. And pray. A modlit se. Look at the people that went through crisis in the Bible. Studujte lidi, kteří prošli nějakou krizí a je to v Bibli. They survived. A přežili. Because they were already in fellowship with the Lord. Protože měli s Pánem svoje obecenství. They already had that nějaké kind of communication. Jo, měli určitou komunikaci, prostě znali Pána, modlili se, chválili. Think about David, you know. Třeba David. Coming to Ziklag. Když se vrátil do Ziklagu. And the whole city is burnt down. Zjistil, že celé město je vypálený. His wife is gone. Že má pryč manžel. Děti, everybody's gone. A všichni ostatní. Now just imagine if he was not used to praying. Představ si, kdyby David vůbec nebyl zvyklý se modlit. If he was not used to seeking the Lord. Kdyby nebyl zvyklý hledat Pána. He wouldn't know what to. Tak by nevěděl, co si počít. I mean, there's no way he can just begin to, immediately. To by ho prostě nenapadlo. Jo, v té krizi. I told you I was flying an aeroplane then. Letěl jsem letadlem, to jsem vám vyprávěl. Years ago, you know. Před lety. Going to Milan and do Milána. Flying over those mountains. Letěli jsme přes Alpy. And it was terrible. A bylo to hrozný počasí. And I see people trying to run under their chair. A já jsem viděl, jak se lidi i snaží schovávat se pod sedačkama. And I saw people trying to say something or cry to somebody. Všimnul jsem si, že lidi se snažili něco říct. Trying to remember something, somebody to cry to. Vzpomenout si na to, jako ke komu mají teda volat. They didn't know what to, jenomže vůbec nevěděli, co mají vlastně říkat. The woman was sitting by my side. Ta ženská, co seděla vedle mě, podle mě se chtěla vzpomenout se na to, jako jak se člověk má křižovat a co má u toho říkat. They didn't know what they were just. Jo, oni byli jako opening their mouth and, jo, you know, prostě trying to remember something. Chtěli si vzpomenout na něco a neměli na co. The Bible says, "How can they call on Him říká, in whom they have not believed?" Jak budou moci vzývat někoho, v něhož neuvěřili?
How would they call? Jak budou volat k někomu? What name would I call? Jakýmu jménu? Some people were wondering, call him Mohammed. Někteří lidi nevěděli, co mají volat. Mohamede, Budho. I prayed in tongues. Já se modlil v jazycích. Out loud. Nahlas. More than I pray in the church. Hlasikejc než v církvi. And nobody called me sektář. Nikdo na mě neukazoval jako na sektáře. Nobody looked at me like as if I'm stupid, you know? Nikdo na mě nekoukal, že jsem hlupák. I was the only voice in the plane. Já byl jediným jasným hlasem v tom letadle. Křičel jsem z plná hrdla. Byly tam různý národnosti, Rusové. Faktem je, že jsem nikdy předtím ďábla v češtině nesvazoval. I said, I don't know Czech, but I know how to bind a devil in Czech. Omyl. Neumím česky, neumím, ale umím svázat ďábla česky. That's only Czech. To je jediná efektivní čeština, kterou provozuji. And he hears Czech. Ďábel totiž česky umí. I think he fears Czech. Podle mě se češtiny bojí. That's why I don't want Czechs to be saved. Proto nechce, aby Češi byli spasení. Because he's afraid these people. Protože se bojí jejich ř a r. They will break his neck. Hrozně zní v těch pekelných sférách. Oh Lord. Brother, but I want to encourage us to keep praying. Chci nás pozvat, abychom se modlili. The Lord Jesus said, Pán Ježíš řekl, you and I ought to keep praying. Že se máme modlit. Not to give up. A nevzdávat se. Remember the story of the widow and the judge. Pamatujete si na ten příběh, který říkal o vdově a zlém soudci? Don't give up. Řekl, ať to nevzdáváme. And don't be discouraged. Ať se nenecháme odradit. By all the people you see around you. Tím, co vidíme kolem sebe. Keep your eyes focused on the Lord Jesus. Máme se očima dívat pořád jenom na Ježíše. Keep on praying. Modli se. And don't be selfish in your prayer. A nebuď ve svých modlitbách sobecký. Pray for those who doesn't pray. Modli se místo těch, co se nemodlí. Pray for those who doesn't pray. Modli se za ty, kteří se nemodlí. Are you still here with me? Jste tady? Hallelujah. And so we cannot give up. Nesmíme to vzdát. We must keep praying. Musíme se modlit. Prayer is powerful. Modlitba je mocná. Prayer is a mighty privilege. Modlitba je velká výsada. And Luke 18. Lukáš 18. Hallelujah. And those of you who doesn't have this, doesn't have that yet. A vy, kteří ještě nemáte tohle a nemáte tamto. Comfort yourself. Tak se potěšujte. In Christ. V Kristu. And don't jealous those who think they got it already or they have arrived. A nezáviďte těm, kteří si myslí, že už dospěli k cíli a už všechno mají. If they're talking their silly talks. A když budou žvanit tak, jak umí. Don't join them. Tak se nepřidávejte k ním, když oni žvaní. Don't listen to what they say. Neposlouchejte, co ty lidi říkají. Everybody in a different season of their life. Každý člověk má svý období, jiný období než ten druhý. Yeah. Just close your ear. Takže prostě zacpi si uši. Married, busy talking about... Když ty, co jsou vdaný, žvaní, tak se k ním nepřidávej. Don't mix with them. Nemusíš k ním vůbec chodit, them. Vůbec se s nima nezdružuj. Because it can discourage you. Protože tě to klidně může odradit. What are doing and saying is good to them. Protože to, co oni říkají, o čem si oni povídají, is je dobrý pro ně, ale ne pro tebe. It can discourage you. Tebe to může klidně odradit. Keep your heart and mind on God. Ty svoje srdce a svoji mysl udržuj jenom na Pánu. Don't be angry with them. Don't be jealous. Nenaštvávej se, nežárli na ně. Thank God for whatever they got. Děkuj Bohu za všechno, co oni mají. Ale říkám ti, ty tvou mysl udržuj na Pánu Ježíši Kristu. Somebody say hallelujah till your own time. Dokud nepřijde to, co má přijít pro tebe. Don't be tempted. Nenech se pokoušet. And don't be discouraged. Nenech se odradit. Because of what other people seem to have. Kvůli tomu, co ostatní jakoby mají. Keep your faith alive. Udržuj svoji víru naživu a svou mysl soustředěnou na Pána. Somebody say hallelujah. This is very hallelujah. Important. And I'm not talking about the unbelievers here. I'm not talking about unbelievers. Nemluvím o nevěřících. I'm talking about even believers. Mluvím o věřících lidech. Just don't get drunk to what they're saying. Prostě mluvím o tom, aby ses nezapojoval do toho, o čem si povídají věřící. When I'm fasting. Když se postím. My wife may be eating. A moje žena třeba zrovna jí, nebo děti obědvají. I don't want to hear smell the fragrance of the cooking. Tak nebudu chodit schválně do kuchyně, abych čuchal, co tam voní. I close my room. Zavřu si pokoj. It's my fasting time. Protože já It's se zrovna fasting time. Postím. Oni ne.
I don't want to go and hear, oh, see, I put the cibula here, then I put the cibula here. Já nechci jít dolů a řešit tam s nima, jak ona tu cibuli nakrájela na větší kostky, než chtěla. A že ta ryba se jí dneska fakt povedla. Já to prostě nechci poslouchat. I'm fasting. Já se postím. I don't want to hear that. A nechci to poslouchat. The same way with other things in Christian life. Ostatní věci v křesťanském životě, to je to samý. Engaged, you know? Někdo se zasnoubil, juchu, a teď neřeší nic jiného, než jaký nechty bude mít na svatbě, jaký bude mít boty, jaký bude mít čaty. A ty jsi tam svobodná, zasnoubená nejsi. And you open your soul to a otevřeš svoji duši tomu, you are stupid. No tak jsi úplně hloupá. You are tempting yourself. Pokoušíš sama sebe nic víc. Don't be envious, don't be jealous. Nezáviď. Nežárli. But that's not your language now. Ale ty teď tímhle slovníkem nemluvíš. The Bible said everyone should bear their own burden. Bible říká, jeden každý svoje břemeno ponese. I was telling, I told my wife sometime, I said, listen, I'm fast, I don't want to hear that. Říkám manželce kolikrát, dneska se postím, nechci to poslouchat. I don't want to hear about beefsteak now. Okay? Nechci poslouchat nic, co mi vyprávíš o supersteaku. Nechci o tom jídle slyšet. We'll talk about that later, okay? Probereme to později. No, so the same way you have to protect your heart. Stejně musíš chránit svoje srdce v jiných věcech. Here you have no rohlík. Nemáš ani na rohlík. To eat. Some people are discussing how they eat this, how they eat that, how they eat this. A jsi mezi lidma, kteří řeší, že teda jako opravdu se přejedli tím jídlem a jak byli v té restauraci a jak tam prostě se fakt najedli a jak to bylo super. It was a buffet. A jak byli prostě u švédského stolu a jedli prostě co chtěli. How does that help you? Jak ti to asi pomůže, když ti kručí v břiše? Okay, you engaged, yeah. Fine, dobrý, tak se zasnoubila, super. But the whole world is not full of engaged people. Ale celý svět není plnej zasnoubených lidí. That is your time. Teď je tvá doba. Enjoy it. Tak si to užij. I'm not against it. Nic proti tomu nemám, já ti to nezávidím. Enjoy it and, tak si to užij. Truly, I bless you, enjoy it. Já ti fakt žehnám, opravdu si to užij. But don't fill my ear with it. Ale prosím, necpi mi to pořád do uší. I want to pray. Já se chci modlit. I want to seek the Lord. Já chci hledat Boha. Já chci číst Bibli. By God's grace, one day I may join your gang. Z Boží milosti se možná někdy k tvému gangu připojím. Find people like you and talk it over with them. Víš co, najdi si ty, kteří už to mají za sebou a nebo to prožívají právě teď a probírej to s nima. Yeah. Don't, a mě neproti, já to fakt nepotřebuju. Yeah, you are okay. Jako jo, fakt super, haleluja. I love you, I respect you, I thank God. Miluju, vážím si tě a děkuju Bohu za to, co dělá ve tvým životě. Ale mě nech prostě být. This time I'm praying, já se modlím. Já uctívám Boha. Protože to je to, co mám teď. Rozumíš? Haleluja. Hello. Only 3 people are here. 3 lidi, to je super. Right, don't worry. Sorry. Haleluja. Sorry, haleluja. Leave me alone with my trabanta. Nechte mě bejt v tom mým trabantu. Yeah. That's what I got now. Protože to teď mám. And I thank God for it. A já za něj Bohu děkuju. Yeah. Vintage, okay, that's what I'm saying. No, vintage, no. Ovšem, oh, strabanta right, se brzy stane veterán a to bude potom majetek. Rozumíš? Favorit, no. But I hope you got the message. Ale rozumíte mi? Don't be so drawn. Nenechte se prostě tak jako vcucnout. To some people's thing. Do věcí těch druhých. It will tempt you. Jinak tě to bude pokoušet. The devil will tempt you. Ďábel tě bude pokoušet. Your flesh will tempt you. Tvoje tělo tě bude pokoušet. Keep your mind on the Lord. Drž svou mysl na Pánu Ježíši. And keep trusting him. A důvěřuj mu dál. That doesn't make you less human. Ty kvůli tomu nejsi horší člověk. Doesn't make you less of a child of God. Ty kvůli tomu nejsi podřadné Boží dítě. And those people are not more blessed than you are. Ty lidi nejsou lepší než ty. They're not more blessed than nejsou požehnanější než ty. They are not more blessed than nejsou požehnanější než ty. If you are single, they are married. Pokud ty jsi svobodná, oni jsou vdané, tak to neznamená, že oni jsou požehnané, zatímco ty jsi prokletá. That is not the truth. To není pravda. Do you understand what I'm saying? Rozumíš mi? You have to be very careful. Musíš si dávat pozor, protože ďábel je schopen tě pokoušet a nutit tě myslet si, že tebe Bůh nemá rád, že se o tebe nestará. That's nonsense. To je nesmysl. Hold to the Lord Jesus. Drž se Pána Ježíše. Worship him. Uctívej ho. Martha and Mary Magdalene, did they marry? Marta s Marí byly vdané? No. Nebyly. And Lazarus, did he marry?
Oženil se Lazar? I didn't hear about that. Nic o tom jsem nečetl. But did you know the last home the Lord Jesus stayed? Ale v jakém domě bydlel Ježíš jako posledním? Before he went to was crucified. Předtím, než šel na ukřižování. It was in their home. U nich doma bydlel. You know, that is a very powerful message. To je velice mocný poselství. So don't curse yourself. Tak se neproklínej. And don't condemn yourself. A neodsuzuj. And don't feel less blessed. Nepřipadej si méně požehnaný či or požehnaná. Less child of God. Nebo menší Boží dítě. You have nothing to be ashamed. Nemáš za co se stydět. Wherever you are, bless God. Ať si kde si, tam žehnej Bohu. Thank God for the person who get the job. Děkuji Bohu za ty, který mají práci. Thank God for the person who get this and got který that. Mají tohle a který mají but tamto. That doesn't make you less blessed. Kvůli tomu, že ty to nemáš, nejsi méně požehnaný. Because you may get something far better than what they got. Možná jednou dostaneš něco daleko lepšího, než oni všichni dohromady. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. Your own time is coming. Přijde tvá doba. God got in mind. Bůh na tebe myslí. On the other hand, to them have already passed their own test. Na druhou stranu, je možné, že oni už své zkoušky složili. So this is your own time to pass your own test. A ty budeš muset projít svou vlastní. Don't look down on yourself. Nikdy nezhlížej na sebe skrz prsty. If you do, you sin against God. Jinak budeš hřešit proti Bohu. You are okay as you are. Tak jak jsi okay. Be happy. Buď šťastný. Be thankful. Šťastná, vděčný. Your God never looked down on you. Tvůj Bůh na tebe nikdy nekouká skrze prsty. God loves you just as you are. A Bůh tě miluje takového, jaký jsi. God is so happy that you are still single. Bůh má radost, že jsi pořád ještě svobodná. And when you get married, a až se vdáš, he's also very happy that bude mít zase radost, že jsi vdaná. If you have children, když budeš mít děti, he's happy that you have bude children. Mít radost, že máš děti. If you don't have children, a když nebudeš mít he's děti, still happy with you that you tak have má z tebe radost tak, jak you jsi. Are blessed in any way. Jsi požehnaná a požehnaný, somebody ať hallelujah. Jsi jakýkoliv. God is big. Bůh je veliký. God didn't create me for you. Bůh mě nestvořil pro tebe. He didn't create me for you. On mě nestvořil pro tebe. Created me for himself. On mě stvořil pro sebe. That's enough for me. A to mi stačí. Somebody say hallelujah. Hallelujah. As long as you are pleasing God, living for God. Dokud žiješ pro Boha a děláš mu radost. And that's all you need in life. Tak je to všechno, co potřebuješ don't pro život. To tell you like this or tell you like nepotřebuješ, aby tě někdo hodnotil, dával ti palec nahoru as nebo palec dolů. God loves you, pokud tě Bůh miluje, he is your heavenly father, on je tvůj nebeský otec, you are okay. Tak jsi v pohodě. Don't worry yourself. Netrap se ničím. Be happy. Buď šťastný, protože over. Velmi brzy tohle stejně všechno skončí. Over. Brzy to skončí. This is will soon end. Tohle to všechno velmi brzy skončí. There's no marriage in heaven. V nebi není žádný manželství. No marriage there, není no tam wedding there. Svatba. It's only the last wedding. Poslední svatba. Je víte, která? Will not be yours, it will be Jesus. Nebude vaše, ale bude to svatba Ježíše. Huh? That be the last one. To bude poslední so, svatba. Dej mi pokoje, prosím. So just don't worry yourself. Vůbec se netrapte. And it's time you repent. Je čas, abyste dělali pokání. You're beating yourself down and protože si neustále něco vyčítáš, compare yourself to other people, pořád se srovnáváš s druhejma. Allowing people to drag into their story. A dovoluješ lidem tě vtáhnout do svých story. And then you develop self-pity. A pak se u tebe rozvine sebelítost. The devil poisons your soul. Ďábel otráví tvou duši. And mostly young women like you, young women. Hlavně se to týká very, very mladých holek, buďte opatrný. The devil can poison your spirit. Ďábel umí otrávit tvýho ducha. The married people say, "Mam, nemám čas, musím vážně promluvit." Říká vdaná žena. Já. Dobře jsi řekl. Já připravuju jídlo, no. Můj muž za chvíli bude. Přijde domů. Domů. Já musím. On má rád knedlíky hodně. Já musím to koupit. You know, so you. Then the devil whispers to your ears. A ďábel ti začne našeptávat. And why does she just tell you, I'm cooking, please, I'm sorry, I'm cooking. Proč ti prostě kamarádka neřekne, hele, promiň, já teď už musím jít, já vařím. Why would you say I'm cooking for my mom? Proč ti bude vyprávět, že vaří pro svýho manžela, protože manžel přijde, Why
Why not just say I'm cooking? Proč ti prostě neřekne, hele, vařím pro mě? Why say I'm cooking for my husband? Proč ti vykládá, jak vaří pro svýho manžela? As if I never cooked before, you know. Jako kdyby prostě předtím nikdy nevařila, víš? You began to cook when you got married. Jo, začala vařit, až když se vdala. Women can be very silly. Ženský dokážou být pořádně stupidní. A ženský jsou mistrně sportu v tom, jak zubožovat ostatní lidi. Yeah. Mm-hmm. I'm serious. Yep. They mess your life up. Oni umí nádherným způsobem trápit tvůj život. And after they kill, they start praying, hallelujah, hallelujah, hallelujah. A poté, co tě zabijou, to řádně oslaví hezkým hallelujah. Hallelujah, hallelujah, pane, požehnej mi. Díky Bohu za můj muž. Díky, že mám svýho muže, o pane, díky za mého manžela. Oh, děkuju, hallelujah. Did the husband start smoking dýmky? Do té doby, než ten její manžel začne kouřit dýmku. Modli za mě, prosím tě. Tak bude za tebou, bude ti říkat, modli se za mě. Modli se, modli se. Kouří dýmku, je to hrozné. Aha. I want us to stand up and pray. Postavíme se a budeme se modlit. And ask the Lord to help us. Prosíme Pána, aby nám pomohl. To ring the bell in our spirits. Aby v našem duchu zazvonil na zvonec. Of the call to prayer. Abychom opravdu slyšeli volání k modlitbě, aby nám Pán pomohl zůstat v modlitbách. As the Lord Jesus said, tak jak nám řekl Pán Ježíš, vytrvejte v modlitbách. Pray for yourself right now. Modli se teď za sebe, prosím. Lord, ring the bell. Pane, zazvoň na zvonec. In the morning, in the day, ráno, in the night. Ve dne, večer. The bell, the call to pray. Ať slyšíme to volání modlitby. Ať slyšíme to volání hledat Pána, scházet se. Pane, ať to zvoní v každém srdci, v každé duši. Pane, pomož nám slyšet to volání. My Father and my God, help us not to misunderstand this time. Lord, ring the bell in all our hearts to hear the cry of the Holy Spirit, the call to prayer, the call to seek God, the call to repentance, the call to returning, the call to come before you, weeping and humility. Lord, I pray for myself, for our very children, for the single, for the married, for everyone, oh Lord my God. Lord, I pray in the name of the Lord Jesus Christ that we will not misunderstand this hour and time, but be totally, completely, Lord, in tune with your spirit and live a life of continuous praying that we might hear the call to prayer. Thank you, Holy Spirit. Let's lift our hand to the Lord. Say, Lord, pozvedníme ruce k Pánu, here we Pane, are. Tady jsme. Anoint us. Pomaž nás. With anointing of pomazáním k orodování a modlitbě. Lord, you said, my house. Ty jsi řekl, Pane, můj dům bude být nazván, bude nazýván domem modlitby. Our body is a temple. Naše tělo je chrám Boží. My jsme dům Boží. Lord, you want our Pane, my chceme, aby náš život byl život vydaný Lord, modlitbě. Here we are. Tady jsme, Pane. Help us, Lord. Pomož nám, Pane. Nesklamat sebe, nesklamat své rodiny, děti v téhle době, město či národ, zabíráme své místo jako kněží v modlitbě. Otče, my přicházíme před tvojí tvář ve jménu Ježíše Krista. Pomož církvi se probudit. Pane, probuď nás teď, předtím, než bude moc pozdě. Probuď křesťany, probuď věřící, probuď svaté, probuď je, Pane, než bude pozdě. Thank you, Holy Spirit. We give you praise and glory. Hallelujah, Pane. Brother, it touched my heart. You can stand for the many places we can. Můžete si sednout na chvilku. In prayer mood. And it touched my heart so much. Dotklo se mého srdce. When I read this place in the book of Joshua. Když jsem četl tohle místo v Jozuovi. And here Joshua was fighting with several kings that joined themselves together. Josué byl teď v boji proti několika králům, kteří se proti němu spojili. Chapter 10 of Joshua. Josué 10. And verse 7 says, so Joshua ascended from Gilgal, he and all the people of war with him and all the mighty men of valor. Verš 7. Na to Josué vytáhl z Gilgalu a s ním všechen bojeschopný lid i všichni udatní hrdinové. The Old Testament Christians. Starozákonní v uvozovkách. I mean, believers. Věřící křesťané, věřící. They fought physically. Bojovali fyzické bitvy. For sure they prayed for sure. Samozřejmě, že se modlili. But they killed people physically. Ale zabíjeli fyzicky. They changed things physically. Měnili věci fyzicky. They changed the landscape physically. Měnili kolem sebe všechno fyzicky. But that's not how we do our own in our time. My to ale neděláme
My fyzicky. We are in the New Testament. V dnešní době jsme novozákonní lidé. We don't kill people. Lidé nové smlouvy. My nevraždíme lidi. Our force is in the spirit. Naše síla se realizuje v duchu. Not with physical sword. Ne fyzickým mečem. And weapons of war. Ale s žádnými zbraněmi fyzickými. The Bible says. Bible říká. The weapons of our warfare. Zbraně našeho boje. It's not carnal. Nejsou tělesné. Is spiritual. Ale jsou duchovní. It is mighty through God. Mocné v Bohu. Say with me, it is mighty. Řekni se mnou mocné. Say my weapons are mighty. Moje zbraně jsou mocné. They are mighty. Moje zbraně jsou mocné v Bohu. And what is that weapon? Co to je za zbraň? Prayer. Modlitba. Calling for God's will to be done on earth. Právě to povolávání Boží vůle na zemi. For His kingdom to be made manifest. Jeho království, aby se manifestovalo. The Bible says, Bible říká, Christ was anointed with the Holy Ghost and fire. Jak Bůh pomazal Krista Duchem Svatým, ohněm. This is why the Son of God was made manifest. Na to byl zjeven Boží syn, aby that he might destroy, ničil the works of skutky the devil. Somebody say hallelujah. So you can read about Joshua. Když budete číst o Josué. And all the wars he fought. O těch bojích, válkách, které vybojoval. You can read about Moses. Mojžíš. The judges. Soudci. And you can say, wow. Tak si říkáš, to jo. You can read about Elijah. Třeba Eliáš. How he killed some of those prophets. Jak schromáždil ty proroky a pobil je tam 400. God doesn't want us to kill physically this time. Bůh nechce, abychom zabíjeli nikoho fyzicky. So that we wish we could. Kéž bychom mohli, někdy to člověk říká, kéž bych mohl, ale ne, to není naše agenda, my nezabijíme. The pastor there in America said he had a vision, he said everybody go and buy food. Jeden pastor and buy God. V Americe, jak jsem předtím říkal, že měl to vidění a výsledkem toho celým závěrem, bratři, běžte si koupit jídlo, zásobte se a kupte si zbraně. And there are people like that, you know. No, ale jako někdy lidi to tak berou. But anyway. Nic. But you can read about Joshua. Ale teď, když člověk čte. And I'm quite impressed. O tom Josuem, tak mě to fakt jako opravdu, na mě to působí. With Moses. Mojžíš. And Joshua. Josué. And the judges. Soudci. The impact they made. Jaký účinek, jaký dopad měli na svou dobu. They took cities and zabrali města, nations. Zabrali národy. It's amazing. To je úžasný. Joshua fought hard. Josué bojoval tvrdě. Think about David. David. Was a warrior. To byl taky bojovník. But you know you can be as strong as David today. Víš, že ty můžeš být tak silný jako ten David dnes? And like Joshua. Jako Josué. And like Moses. Jako Mojžíš. And even more. Dokonce víc. Why? Proč? Because you war in the spirit. Protože bojuješ v duchu. They had a physical sword. Oni měli fyzické meče. Now you have the spiritual. Ty máš duchovní. And it is more effective. Duchovní meče jsou daleko účinnější, ničivější v duchovním světě than physical one. Než fyzický meč. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Now here we are in Prague. My v Praze. And we are affecting Russia. My jsme v Praze a z Prahy ovlivňujeme Rusko. We are affecting India. Z Prahy působíme v Indii. We are affecting China. Z Prahy působíme just, v Číně. Just being right here. A jsme jen tady. And lifting up our hands. Ale tím, že zvedneme ruce a modlíme se. Things are changing in the spirit. Měníme věci v duchu. In Africa, in Asia. V Africe, v Ázii. That's mighty. To je síla. That is even more glorious. To je ještě slavnější a silnější. But we don't have to be childish and silly. Jenže nesmíme být dětinský a hloupí. We have to understand musíme that these things chápat, are effective. Že ty věci, ty modlitby a tak jsou efektivní. They are mighty. Mocné. Through God. Skrze Boha. So here was Joshua. Takže zpátky k Josuovi. And verse 8 says, and the Lord said unto Joshua, fear them not, for I have delivered them into thy hand. There shall not a man of them stand before thee. Osm Hospodin Josuovi řekl, neboj se jich, neboť jsem ti je vydal do rukou. Nikdo z nich před tebou neobstojí. So therefore came upon them, come unto them suddenly, and went up from Gilgal all night. Josué táhl z Gilgalu celou noc, a pak je náhle přepadl. And the Lord confronted them before Israel, and slew them with a great slaughter at Gibeon, and chased them along the way that goeth up to Beth Horon, and smote them to Azekah, and onto Makeda. Hospodin je před Izraelem rozprášil a způsobil jim u Gibeonu hroznou porážku. Izrael je pak pronásledoval směrem k Bethoronskému svahu a pobíjel je až k Azece a Makedě. And it came to pass as they fled from before Israel and we are in the going down of Bethoron that the Lord cast down great stones from heaven upon them unto Azekah, and they died. And there were more which died with hailstone than they whom the Lord of Israel, when the children of Israel came with the sword. Když pak před Izraelem prchali po Bethoronské stráni,
Hospodin je až do Azeky zasypával z nebe kroupami velkými jak kameny. Tak jich pomřelo více od toho krupobytí, než kolik jich synové Izraele pobili mečem. Chci, abys věděl, že to, co ty děláš dnes, ty modlitby, které se modlíš, mají stejné účinky v duchovním světě. Bůh pracuje. God, as we are praying, když se modlíme, the power of God is coming down. Boží moc přichází. It's destroying strongholds. A ničí pevnosti. It's breaking barriers and boundaries. Rozbíjí bariéry a hranice. God is directing every one of them. Bůh každou tu modlitbu řídí a směruje. Hallelujah to Hallelujah. Jesus. It's not just pastor. Není jenom o, nejde jenom o pastora, oh, two people, three nebo dva, tři lidi. Oh, so já nekřičím jako pastor. No, ale já to tak nahlas neumím jako ten pastor. Možná moje modlitba, já nevím, moje modlitba to možná tak jako nemá takovou moc. Just není pray to o as to. You can pray. Modli se, jak umíš. Somebody say hallelujah. It is powerful. I tak it je to mocné, mighty. I tak je to silné. Say with me, it is powerful. Řekni se mnou, je to mocné, it is mighty. A je to silné, it is effective. A účinné. You have to respect your prayer. Musíš respektovat své modlitby. And believe in your prayer. Věřit ve svoje modlitby. But look what happened. No jo, a jak to bylo dál? Verse 12. Then spoke Joshua to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel, and he said in the sight of Israel, Sun, stand thou still upon Gibeon, and thou moon in the valley of Ajalon. Tenkrát mluvil Josué s Hospodinem. Toho dne, kdy Hospodin synům Izraele vydal Emorejce, Josué před zraky Izraele řekl, slunce, zastav se v Gibeonu, ty měsíci v údolí Ajalonu. And the sun stood still and the moon stayed until the people had avenged themselves upon their enemies. Is not this written in the book of Joshua? So the sun stood still in the midst of the heaven and hesitated not to go down about a whole day. Stanulo slunce, měsíc stál, než národ nepřátele potrestal. Právě tak se to píše v knize Upřímného. Slunce se zastavilo uprostřed nebe a nespěchalo k západu skoro celý den. And there was no day like that before it or after it that the Lord hearkened to the voice of a man, for the Lord fought for Israel. Takový den nenastal nikdy předtím ani potom, aby Hospodin poslechl něčí hlas. Respect to proto, že Hospodin bojoval za Izrael. You have to know what happens. Musíš vědět, co se děje. In the spirit. V duchu. Your prayers are powerful. Tvoje modlitby jsou silný. We can read about that Joshua. We say, well, it was Joshua. You know? No, tady to čteš o tom Josuovi a řekneš, hezký Josué, no Josué, no. God is with us today. Bůh je s námi dnes. In our time we have Emmanuel. V naší době je s námi Emmanuel. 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 And in fact, I have heard. Slyšel jsem. I've read in different scientific things that a day was is missing. V některých vědeckých. In the sun cycle. V některých vědeckých dokumentech se ukazuje, když vypočítávají vědci, že vlastně ten den v historii lidstva skutečně chybí, když se prostě bere slunce, jeho pohyby a tak dále. Jo? Ten den skutečně chybí. They said there's a day missing. Ano, ten den skutečně chybí. And I don't know. A svědci se s tím neumějí poradit. They just said there's a day missing, but we know. Jo, ten den skutečně chybí. I said I know it. A já vím proč. Josué to zařídil. That's the truth I'm telling you. Opravdu. So brother, these are not, we're not playing jokes here. Bratři a sestry, tohle nejsou komické scénky. This is very powerful. Ani pohádky na dobrou noc. To jsou mocné věci. That's why the devil try to make you think that you know, don't pray, rest, don't worry, you know. Přesně proto ďábel se tak moc snaží zařídit, aby ses nemodlil. Prostě jakkoliv. Hele, musíš si odpočinout. Teď už toho máš dost. Modlil ses předtím. Seš unavený. Yeah, the devil knows the power of prayer. Ďábel zná moc modlitby. The prayer of a child of God. Modlitba Božího dítěte. Upřímná, heartfelt prayer. Srdečná modlitba. Is very very powerful. Má obrovskou moc. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So Joshua prayed that prayer. Josué se modlil. And God heard. A Bůh ho slyšel. And God sent hailstone. Nejdřív poslal takový kroupy. I mean big ones. Jakože huge. Kroupy jako šutry. And he was killing the people there. A ty kroupy pobíjeli to prchající nepřátelské vojsko. You know, a trefili se. Chápete? People say, why is God that wicked?
Proč je Bůh tak zlej? He killing people. Zabíjí lidi, chudáci Amorejci. Yes, God have to kill people. Ano, Bůh musí zabíjet lidi. And it's good when he kills people. A je to dobré, že Bůh zabíjí lidi. It's good. Je to dobré. Why does he kill people? Proč je zabíjí? For righteousness sake. Kvůli spravedlnosti. For truth sake. Kvůli pravdě. For life sake. Kvůli životu. For holiness sake. Kvůli svatosti. For the sake of coming generation. Kvůli generaci, která teprve přijde. If somebody have a spreading cancer, it's eating up the whole body. Je to stejné, jako když má někdo rakovinu v těle nebo gangrénu. What are you gonna do? Co budeš dělat? It's gonna eat the whole body. Má se ti to rozšířit do celého těla a požrat toto tělo? The best thing can be just to... Nejlepší je amputace. Amputace. That's what God does. A tohle to je to, co Bůh dělá. If he didn't do that, kdyby tohle neudělal, we're gonna be here today. Tak bychom tady dneska nebyli. We're gonna have a chance. Neměli bychom vůbec šanci. Let me tell you something. Víte co? Human beings, lidské bytosti nemají tak velkou hodnotu. If they only fill the world with evil and wickedness. Pokud jejich jedinou životní náplní je naplňovat svět bezbožností a zlobou, they don't really mean much. Pak ten člověk nic moc neznamená. Life without righteousness, život bez spravedlnosti, bez pravdy. Living a culture of death and destruction. Máme-li žít v kultuře, která je plná zla, zkázy, smrti. When God said that people, that those people will never change. Když Bůh vidí, že ty lidi se nezmění nikdy. That they will never change. Že se nezmění. That the longer they live, že čím déle budou žít, the more evil they tím horší zlo budou páchat. Like preach, if you like scream, můžeš na ně kázat, můžeš na ně křičet, můžeš je varovat, oni tě stejně nebudou poslouchat. Pak nemůže dělat nic jiného, než je zabít. This world was, this earth you see, ta země, kterou vidíte, ta byla založena na spravedlnosti, in truth, na pravdě, in the life, na životě, in holiness, na svatosti, in truth. Pravdě. In fact, the Bible says that even nature groans. Bible říká, že i příroda trápí se, lká, kvílí. For the wickedness of man. Kvůli bezbožnosti lidí. The earth was not formed by wickedness, indeed. Země nebyla stvořena zlou rukou. We polluted the earth. My jsme ji znečistili. With all the abortions, všemi potraty. All the evil things done on earth. Vším zlem, co se děje na zemi. Polluting the world. My jsme znečistili svět. And the people say, lidé říkají, if God is good, kdyby byl Bůh dobrý, why do evil come? Proč se děje zlý, zlo a proč zlo? We are so stupid. My jsme tak hloupí, tak strašně and hloupí. The people ask a question, are they sure they really want the answer? A takoví lidé, kteří tyhle otázky kladou, ptám se, chtějí vůbec znát odpověď? They're the stupid people. Ne, oni jsou hloupí, nic víc. They're silly. Hloupí. And they're stupid. Hloupí. Let me ask you something. Otázka. Now, when my son is small, you know. Když byl Ify malej. If he's small. Hmm. And if he gets into some problem, let's say run into hit his leg somewhere or whatever, I could be blamed because they would say, why don't you take care of your child? Kdyby moje dítě, co by malý, se nějakým způsobem poranilo, vlítlo do nějakého průšvihu, prostě něco se mu stalo. Mně jako rodiče by mohli z toho obvinovat, protože jsem ho nehlídal, protože jsem se o něj nepostaral. Nebo jsem ho právě já třeba uvedl do nebezpečí. Or left in the road like that, or whatever, já jsem ho třeba nechal venku, já jsem ho nechal nikde, rozumíte? Everybody will scream on the father and the mother. Každý člověk by se vyvstekal na rodičích, na tátovi, na mámě. Co pak tohle dítě nemá rodiče? Kde jsou ty jeho rodiče? People look at you like you're stupid. Pak na tebe lidi budou koukat jako na blázna. How do you leave the child like that? Proč ho takhle nechal, tady takhle bez nějaký, jo, já nevím, hlídání, běha. When I've spent all my time, pokud ale já svůj čas, energii, money, peníze, sacrifice, oběti, and did all I can, věnuju všecko udělám, and raise him up, proto abych ho vychoval, and he come of age. A on je už dospělej. If he do some stupid, pokud you know, udělá někde nějakou hloupost, nobody will blame me for it. Nikdo už nebude obvinovat mě. Do you understand what I'm rozumíš saying? Mi? Nobody will blame you jo? For it. Nikdo mě nebude obvinovat. I don't know about you, but I read that story today. Já jsem dneska četl příběh. In John chapter 9. Z Jana 9. You know the man, the blind man that was healed. O tom slepém člověku, který byl Ježíš ho uzdravil. And they start asking him all kinds of questions. A židé ho začali vyslýchat.
Then they didn't believe him that he was blind and he was healed by Jesus. Nevěřili mu, že byl slepý a že ho Ježíš uzdravil. And then they said, okay, let's go and ask the mother. Chapter 9, verse 18. And, 18. But the Jews did not believe concerning him that he had been blind and received his sight until they called the parents of him that had received his sight. Židé neuvěřili tomu, že býval slepý, verš 18, a prohlédl, dokud si nezavolali jeho rodiče. And asked them, saying, "Is this your son, who you say was born blind? How then doth he now see?" A nezeptali se jich, je toto váš syn, o kterém říkáte, že se narodil slepý? Ptali se jich, jak to, že teď vidí? His parents answered them and said, "We know that this is our son, that he was born blind." Víme, že je to náš syn a že se narodil slepý, odpověděli rodiče. But by what means he now seeth, we know not, or what? Who are the open his eyes? We know not. He is of age. Ask him. He shall speak for himself. Jak to, že teď vidí? To nevíme. Nevíme, kdo mu otevřel oči. Ptejte se jeho. Je přece dospělý. Může mluvit sám za sebe. He's of age. Je dospělý. Tell me he's of age. Řekni se mnou, je dospělý. Tell me she's of age. Je dospělá. Yeah. Aha. Man. No. Dej mi pokoj. He's of age. On je dospělý. You better be of age. Radši buď taky dospělý. You better be of age. Dozraj, dospěj. If you think that we should all live for you. Jestli myslíš, že budeme všichni žít pro tebe. And die for you. Umírat pro tebe. You have the right to be stupid all your life. Že ty máš právo celý život dělat blbosti. Být hloupej. Odmítat vyrůst. Odmítat vzít zodpovědnost. You don't want to pray. Že ty se modlit nemusíš. Ty se nechceš. Ty Boha hledat nechceš. Že jsi dítě na věky věků. You better wake up. Tak se radši probuď. You're of age. Protože už jsi skoro dospělej. Duchovně, fyzicky. Duchovně, fyzicky. But I learned to take responsibility. Takže se nauč přijmout zodpovědnost. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. There are things I want to do for you now as a child, as a believer. Pastor said, but God will tell me, don't do it. Můžou být věci, které já bych pro tebe jako pastor chtěl dneska i udělat, ale Bůh mi řekne, už to nedělej. And God wouldn't even listen to me. Bůh mě ani nevyslechne. He's of age. Už je dospělej. She's of age. Už je dospělá. I can pray for you. Já se můžu za tebe modlit. And God will not take it. A Bůh to prostě nepřijme. He's of age. Už je dospělý. She's of age. Už je dospělá. They are of age. Už jsou dospělí. You've preached them for 27 years. 27 let jim kážeš. They don't want to live for God. Nechtějí žít pro Boha. Let them go to hell. Tak ať jdou do pekla. That's how God operates. Takhle Bůh funguje. The rich man in hell, say. Bohatec v pekle řekl, send Otče Abrahame, pošli Lazara to my brothers. Za mými bratry. He said, rich people are so stupid. Bohatí lidi jsou hloupí. Many of them. Hodně and even arrogant, even in hell. Jsou arrogantní i v pekle. Send Lazarus. Pošli Lazara. Because to him Lazarus was a perpetual slave. Protože pro něj byl Lazar na věky věku otrok. Yeah. Even though he's not in paradise. I když byl v ráji. I'm the rich man in hell. Já jsem ten bohatý send v pekle. Abrahame, pošli Lazara. Even in hell, he's the boss. I v pekle se chtěl chovat jako šéf. Šéf! Šéf! Send Lazarus, sám a brother. Pošli Lazara tamhle, ať mi dá napít, pošli ho za bratry. Abraham tell him basically shut up. Abrahamu v zásadě řekl mlč. Lazarus is not your perpetual beggar. Zmlkni, Lazar není žebrákem na věky. When you were on earth and he was on earth. Když jste byli oba na zemi. You can throw him here and there, make him use him as you want. Tak jsi si ho mohl zneužívat, jak se ti zachtělo. But now, ale nyní, he's no more your errand boy. Už to nebude žádnej tvůj poslíček. All right? Jasný? Those your brothers, they don't listen to Moses and to the prophets. Ty tví bráchové, pokud odmítají poslouchat Mojžíše a proroky. Let them meet you there in hell. Tak se spolu potkáte v pekle. They have Moses. Mají Mojžíše? That's the law, you know. They have the prophets. Mají proroky. They don't listen to those people. Pokud nebudou poslouchat to, they will meet you in hell soon. Tak se brzy potkáte v pekle. People listen. Lidi, poslyšte. God is a serious God. Bůh je seriózní Bůh. God knows your age. Bůh ví, kolik ti je. He knows what you've learned. Bůh ví, co už ses naučil. He knows what you've taught. On ví, co už jsi byl vyučován. He knows what you can do. On ví, co dokážeš. There are a time come. Přijde okamžik, God start dealing with you not like an adult. Když s tebou Bůh začne jednat jako s dospělým. You of age. Jsi dospělý. We humans don't want to be of age. Jenže my lidi dospět nechcem.
Kdyby byl Bůh dobrý, kdyby byl Bůh dobrý, kdyby... Proč se musím vždycky opít? All right. Why did I beat my wife yesterday if God is God? Jestli je Bůh teda, jestli Bůh je dobrý, proč mi nezastavil, když jsem včera zmlátil manželku? God is your errand boy. Jako Bůh ti bude posluhovat? Yeah. See. You see a paprinky, don't grow up. Ty máš pořád ještě pemprsky, odmítáš vyrůst. Adam was not deceived the very day he was created. Adam nebyl podveden, oklamán v okamžiku, kdy byl stvořen ten den. No. He was enough. In Garden of Eden. On už byl dostatečně dlouho v zahradě Eden. Eve was not deceived the same very day she was. Eva taky nebyla podvedená hned ten den, co byla stvořena. No. Depak. God knew. Bůh věděl. That they can handle the devil at that time. Že by v tom okamžiku toho ďábla měli zvládnout. If they wanted to. Kdyby chtěli. There were no more children. There were nebyly no to žádný malí děti. Untaught, ignorant. Nebyly to ignoranti, nebyly to nevzdělanci. Why did God let Adam and Eve? Proč Bůh dopustil, aby Adam s Evou selhali? They were of age. Protože už byli dospělí pro něj. They have been taught. Byli vyučovaní. They have been armed. Ozbrojení. With what to use to put the devil out of the garden. Vyzbrojení vším, co potřebovali na to, aby ďábla z té zahrady zahnali. They were of age. Oni už byli dospělí. You are of age. Ty jsi dospělý. You've learned. Ty ses už naučil. Tebe vyučovali. God is speaking to your heart. Bůh mluví ke tvému srdci. Ty máš proroky. You have the prophets. Máš proroctví. Máš zákon. You have the word. Máš slovo. Máš svatého ducha. Máš pastora. Máš kazatele. Máš Oáza TV. With all kinds of preachers there. Kázání od zhora až dolů. God said, leave her to die. Leave him to die. Bůh řekne, nech ho umřít. Leave her to die. Nech ji umřít. Let him backslide. Ať teda odpadne. Go to hell. Ať jde do pekla. If you want to live, have every chance to live. Jestli žít chceš, máš k tomu veškeré příležitosti. You have the word there. Máš slovo. You have the preaching there. Máš kázání. You have the church there. Máš církev. You have the pastor there. Máš pastora. You have the leaders there. Máš lídry. They can counsel you, they can advise you. Oni ti umí poradit, umí ti dát radu. If you don't want it, a když to nestojíš, leave it and go to hell. Tak to nech být a skonči v pekle. And that will not stop God from being God. Bůh kvůli tomu nepřestane být Bohem. Ken! Kaine? You are of age! Už jsi dospělej. Sin is knocking at your door. Hřích ti klepe na dveře. You better master it. Musíš ho opanovat. People think God is a sentiment. Lidi si myslí, že Bůh trpí sentimentem. If you don't grow up, když neporosteš, you die. Tak umřeš. You perish. Zahyneš. God has given us all we need. Bůh nám dal vše, co life, potřebujeme pro život a zbožnost. We can humble ourselves, pokud se dokážeme pokořit, hledat jeho tvář, následovat jeho slovo, by his grace, tak z jeho milosti well. Se nám dařit bude. Tell somebody grow up. Řekni sousedovi, vyrost. Tell somebody grow up. Dospěj. You are of age. Už jsi dospělý. Hallelujah. Amen. Grow up. Dospěj. Grow up. Vyrost. God is no more looking at you at your and God doesn't look at you at your physical age. Bůh se na tebe nedívá podle tvého fyzického věku. You know how he looks at you? Víš, jak se na tebe dívá? What you've been taught. Podle toho, jaký vyučování jsi už obdržel. You can almost say, I didn't know. Ty nemůžeš říct, já to nevěděla. Nobody told me. Mě to neřekli. All right. Is anybody still here? Je tu ještě někdo? I think I lost all my friends. Myslím, že jsem přišel o všechny své přátele. But it's time we grow up. Je čas, abyste vyrostli. Brethren, life is a fight. Život je boj. We stop being sentimental. Měli bychom přestat být sentimentální. Life is a war. Život je válka. But it is a war we are meant to win. Ale válka, ve které máme zvítězit. Somebody say hallelujah. Amen. We're going to pray again one more time for Loni. Budeme se modlit ještě jednou za Lonský outreach. For the outreach. Za tu evangelizaci. We're going to pray this verse. Budeme se modlit verš 26. Skutky 26. Skutky 26. So if people think if people think that they, you know, like, for example, like here in Silicon Oasa. V církvi Oáza třeba. Here. Mm-hmm. If this church doesn't survive or succeed. Kdyby tahle církev neměla úspěch nebo neuspěla. It is no more my problem. Tak to není můj problém. It
In fact, in the real apostolic ministry, v apoštolské službě jako takové, by bylo možné, že mě uvidíte jednou za čas. If it doesn't go well, a když se ty věci nebudou dařit, it's not my shame. Tak to není moje hanba. Není to má ostuda, ale vaše ostuda. Yes, of course. If you don't take it personally, pokud to totiž vy nebudete brát osobně and put your best in it, a nevložíte do té práce maximum, is your shame. Tak je to vaše ostuda. A person has been in this church for 20 years, někdo, kdo je tu 20 let and after getting around and start wandering like a vagabond up and down, a po 20 letech tady chodí jak nějaký vagabund and he's blaming Festus, a žaluje si na Festa, is stupid. Je blbej. You know how many years I was in the Lord before I came here as a missionary? Víte, kolik let jsem byl v Pánu, než jsem přijel jako misionář sem? In fact, I was saved in 1985. Já jsem byl spasený v roce 85. By 1990. V roce 1990. I was already on the go. Jsem byl už na cestě. And don't tell me you after 20 years you're still going to look for church to join. Neříkej mi, že po 20 letech spasení hledáš tu nejlepší církev, kam se přidáš. You are stupid. Jseš hloupej. You better begin it. If you have something, show it. Jestli něco máš, tak to ukaž. Begin the ministry, begin the church. Začni tu církev. Show it, prove it. Začni tu službu. Ukaž, že něco máš. You're still trying to stick in somewhere, stick in. Jestli pořád ještě snažíš, kam se upíchnout. Is that stupid thing? To je hloupý jako hloupý. What are you doing for God? Jako, co pro Boha teda děláš? Take responsibility. Tak tu zodpovědnost přijmi. It is your responsibility. Je to tvá zodpovědnost. As a father, you work hard, you struggle. Ty jako táta dřeš se, pracuješ, you sacrifice, obětuješ, your life. You bring children up to age. A vychováš děti do určitého věku. You don't keep the family going. A když oni nebudou pokračovat v té rodině, it is their shame, no more your own. Je to jejich ostuda, ne tvá. That's why God said to Israel. Proto Bůh řekl Izraelcům, I planted you with a noble vine. Já jsem vás zasadil jako ušlechtilou révu. I gave you all you needed. Dal jsem vám všechno, co potřebujete, well. Aby se vám dařilo. How come you turned to a wild? Jak to, že se z vás stalo takový divoký víno? God, you cannot blame God for that. Boha z toho obviňovat nemůžete. Are you going to blame God for what happened on earth? Budete Boha obviňovat z toho, co se děje na zemi? No. To nejde. They are of age. Jsou dospělí. Už jsou dospělí. They choose to go this way. Oni se rozhodli jít touhle cestou. They choose to perish. Oni se rozhodli, they že choose zahynou. To go to hell. Oni se rozhodli, že půjdou do pekla. Christ will say, I did all I could. Kristus řekne, já udělal maximum. I gave my life. Já vydal svůj život. I shed my blood. Já prolil svou krev. I send my word. Já posílal svoje I slovo. Send já posílal proroky, učitele, pastory. I paid with my own life. Já zaplatil vlastním životem for the salvation of the world. Za spásu světa. They had everything they needed. Oni dostali všechno, co potřebují. To be saved. Proto, aby spasení mohli být a rozhodli se zahynout. Let them perish. Tak ať zahynou. They have the Bible with them. Mají Bibli. They have the preachers with them. Mají kazatele. They had it. That is why we as believers, proto my věřící, we do our best. Dělejme to nejlepší, co we umíme. We go out there preaching. Jdeme we risk our life. We, they call us names. Riskujeme svůj život. Oni nám nadávají. We fast, we pray. My se postíme. We give. My se modlíme. My dáváme. My dáváme billboardy. We do all we can. My děláme, co umíme. If they perish, ale pokud oni zahynou, nemůže nás z toho nikdo obvinit. When you've done your own part, pokud jsi udělal svůj díl práce, God will give you 100% reward. Bůh ti dá 100% odměnu. Even if nobody believed. I kdyby nikdo neuvěřil. Even if nobody got saved. I kdyby nikdo spasený nebyl. Even if your children choose to be foolish. I kdyby se tvoje děti rozhodly, že oni budou hloupí a půjdou z cesty pryč. With God, you have 100%. U Boha máš 100%. He will tell you, on ti řekne, well done, dobře jsi učinil, služebníku dobrý a věrný. Heaven will open their doors wide. Nebe ti otevře brány do široka. For you, because you did it. Protože jsi udělal, co jsi měl. They are of age. Jsou dospělí. They have been armed. They have been byli vyzbrojení, ozbrojení, dostali k dispozici úplně všechno. And to whom more is given, more is required. Komu je víc dáno, toho se víc požádá. I was talking with a young man recently. Nedávno jsem mluvil s jedním mladým mužem. He was always having some kind of problem. Takový občas má problémy a tak. And I was shocked. I don't even think even how much he watched us at TV.
Já jsem byl v šoku z toho, že on vůbec nekouká na Oáza TV. I said, did you watch on the line about baptism and all that thing? Říkal jsem, nastudoval jsi si o tom křtu na stránkách na Oáza. I was shocked. Mě to úplně vyvedlo z míry. When we were saved, you know? Když my jsme byli spaseni, we have only one cassette from America. Tak jsem třeba z Ameriky měl jednu kazetu. Jednu. A my ji hráli dokola, tisíckrát dokola. All of us young men, my kluci jsme měli kazeťák a museli jsme si k němu kleknout, aby jsme ho slyšeli a poslouchali jsme to dokola. Tolikrát, že jsme byli schopni i kázat to úplně přesně i na nádechy. You have the Bible? Ty máš Bibli, have Oaza TV, máš Oaza TV, you have the word of God today, máš Boží slovo, you don't take it seriously, a nebereš to vážně? God will watch you perish. Bůh bude koukat na to, jak hyneš. They have Elijah. Mají Eliáše, and they have the prophets, mají proroky, and mají Mojžíše, mají zákon. They don't listen to them, když nebudou poslouchat to, don't waste your time. Ty nemarní čas. Let's read that place and pray. Přečteme to místo a pomodlíme se. Skutky 26. 26, verse 18. 18. So don't be discouraged. Chci tím říct, nenech se odradit. If you don't see the fruit. Když nevidíš ovoce. For sure it's good to see good fruit. Samozřejmě, že vidět ovoce je super. It's encouraging. Je to hodně povzbuzující. But if you don't see it. Ale pokud to ovoce neuvidíš. That doesn't mean you are a failure. To neznamená, že jsi selhal ty. Doesn't mean you are a failure. To neznamená, že jsi selhal ty. 26. Skutky 26, 18. This was the Lord Paul speaking of his testimony. Pavel vypráví svoje svědectví. And he was saying here what the Lord told him to do. Říká to, co mu Pán řekl, že bude dělat. To open their eyes, verse 18, and to turn them from darkness to light, and from the power of Satan unto the power of God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by faith that is in Christ Jesus. Tady říká, posílám tě k pohanům, abys otvíral jejich oči, aby se obrátili od tmy ke světlu, od Satanovy moci k Bohu, aby vírou ve mně přijali odpuštění hříchů a podíl mezi posvěcenými. Let's stand up and pray. Postavme se, budeme se modlit. Father, we stand to pray today. Otče, my stojíme, abychom se modlili, that the eyes of people in Lounech aby se oči lidí otevřeli v Lounech, aby se odvrátili od tmy ke světlu, from the power of Satan, od Satanovy moci k Bohu, that they may receive forgiveness of sins, aby vírou v Ježíše Krista přijali odpuštění hříchů a podíl mezi posvěcenými. Modli se tak, prosím. Máš Bibli, podívej se do ní, modli se ty verše, tak jak jsou napsané, můžete to dát na obrazovku, prosím. And before you leave, let me give you some few things here. You can sit down for a minute. Můžete si sednout, ještě něco řeknu, než pojete domů. Brethren, to survive this time, abyste přežili tuhle dobu, you have to have heavenly mind. Musíte smýšlet o nebi, mít nebeskou mysl. You have to know that your reward is in heaven. Prostě vědět, že tvá odplata je v nebi. Christ never promised us. Kristus nám neslíbil anything more than heaven. Nic jiného než nebe. So, for those of you who have husbands that are wayward. Vy, kteří máte manžely, který schází z cesty. Don't go to hell with them. Nevydejte se do pekla s nima. Don't judge them. Nesuďte je. But don't let their lives discourage you. Ale také se nenechte jejich životy odsoudit, odradit, tak, odradit. Please. Prosím. Those of you in Teplice area. Vy v Teplicích a tak dále. Some of you women are acting stupid. Některé holky, nebo ženy, se chováte hloupě. You're spreading news here and they're talking nonsense. Pomlouváte, šíříte zvěsti, blábolíte nesmysly. That's not the way of godly women. Takhle se zbožná žena nechová. Read the Bible. Čti Bibli. And if you choose to be foolish, a když se rozhodneš, že taky budeš go ahead and be. Hloupa, buď. But I will pity your destruction. Budu ti litovat ve tvé zkáze. This is we are in a war. Jsme v boji. This world is disappointing. Tenhle svět je plný zklamání. And many people are disappointing. A lidé působí zklamání. You better Takže run for your soul. Utíkej za záchranu svojí duše. You better run for your soul. Utíkej za záchranu svojí duše. Don't worry about who is backsliding, who is neřeš, cold, kdo odpadá, neřeš, kdo zvlašnil, neřeš, kdo říká nesmysly. You better run for your soul. Ty utíkej za záchranu svojí duše. You better run for your soul.
Utíkej za záchranu, zachraňce život. Close your eye. Zavři oči a utíkej. For your salvation. Kvůli spáse. Stop weeping. Přestaň brečet. Stop crying. Přestaň naříkat. Stop complaining. Přestaň si stěžovat. Stop murmuring. Přestaň neustále stop něco řešit. Gossiping. Přestaň pomlouvat. Run for the salvation a utíkej zachránci vlastní život. I don't know why we still don't get the message. Nevím, proč nám to ne a ne dojít. Don't be naive. Nebuď naivka. We are living in a strange time. Žijeme v divné době. Set your face straight. Ty upři svou tvář. And seek the Lord to console you and comfort. Hledej Pána, ať tě on utěší a povzbudí. The end is here. Konec je za dveřma. And the change has begun. Začala velká změna. And will continue. Bude jen pokračovat. But God never intended. Bůh nemá v úmyslu. That you and I should lose our faith. Že ty a já ztratíme víru. Or confidence in God. Nebo naši jistotu v Bohu. Because of all these things. Kvůli tomu, co se děje. Hallelujah. Amen. Stop complaining. Přestaňte si stěžovat. Be thankful to God. Buďte Bohu vděční. And thank God. Děkujte Bohu. That there is heaven. Za to, že je nebe. Thank God. There is an, děkujte Bohu this za to. There will be, there's an end. Že tohle jednou skončí. And Christ will come. A přijde Kristus. And he will wipe away all these a setře každou slzu. That time nobody will be asking you, did you marry, didn't you marry, did you have children, did you have children? Tam se tě pak nikdo nebude ptát, jestli jsi se vdala a kolik sněla dětí. What happened, did a jak to, že jsi ne to, a jak to, že jsi to? With big stomach? A co ten tvůj velkopupkej manžel? That is over. It's to, over. To bude už dávno pryč. You have God. Máš Boha. You have the Bible. Máš Bibli. You have the church. Máš církev. Join those who are faithful. Přidej se k těm, kteří jsou věrní. Those who are serious. Kteří to berou vážně. Join them. Přidej se k nim. And run for your soul. A zachraň si život. Let the dead bury their dead. Ať mrtví pohřbívají své mrtvé. If the man doesn't want to live for God. Pokud tvůj mužský nechce žít pro Boha. Live for God. Žij pro Boha ty. Don't perish with him. Nesmíš zahynout s ním. The woman doesn't want to live for God. Pokud tvá žena nechce žít pro Boha. Live for God. Žij pro Boha ty. Don't perish with them. Nezahyň s ní. Run for your soul. Zachraň si duši. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. Don't be silly. Nebuď hloupej, nebuď hloupej. This is time to. Teď je čas být soustředěný. And don't allow anybody anything to distract. Nedovolit ničemu a nikomu tě rozptylovat. Hallelujah. Amen. We're going to pray one more prayer here. Ještě jedna modlitba, prosím, než půjdeme. I really want us to pray that God strengthen families and marriages. Chci, abychom se modlili, ať Bůh posilní manželství a rodiny. For sure it is such a blessing, such a comfort. Je to požehnání, je to velká útěcha. If the man and the woman at this hour can join together and pray together. Když právě v téhle době jsou ten muž se ženou schopný se spolu sejít, modlit se. That's the will of God. To je taky Boží vůle. That's the plan of God. To je taky Boží family plán. Family praying together. Když se rodiny spolu modlí právě v téhle divné době. But some people are, that's how they are. Někteří lidi jsou prostě takoví, jaký jsou. They fall back to their vomit. Vrátili se zpátky ke svému výzvratku. God said to Samuel. Bůh řekl Samuelovi. How long will you weep over Saul? Jak dlouho hodláš ještě brečet nad Saulem? Jak dlouho ještě budeš brečet nad Saulem? Stop crying for him. Přestaň brečet nad Saulem. Let the dead bury their dead. Ať mrtví pohřbívají své mrtvé. Go ahead. Ty jdi a and serve the Lord. Služ Pánu. And the Lord will come. Pán přijde. And he will comfort his people. A utěší svůj lid. God bless you. Vám žehnej. And good night, please. Dobrou.